Tady máš. No ty budeš taky jíst. Já nebudu jíst. No a co žereš? Brambory nejíš. Máš rohlíky, jestli chceš. Ne, nechci stračky. Ty mi vypočítáš, co se má jíst a co ne, a koupíš ty stračky vy. To se mi hrozně líbí. Já nejím rohlíky. Já jím jenom ovoce. Nepotřebuji tam kupovat jejich ovoce, nebo ty jahody, to je vyhnaný, vypraný, jako chápete, protože já mám svoje jídlo, a prostě, protože mám svoji zahradu, já nemůžu koupit nějaký žrádlo, který oni ferou těma vitamínama, protože vím, jak to je. Jo. Já ti říkám, že to mám plný, já si právě chci s sebou mražím. No ano, ovoce, na každý den mám jedno, já nepotřebuji kupovat tam nějaký ovoce, mrnutí, nějaký vyhnaný. Kam to dáš jako? No to právě nevím, proto ti to doříct, že to mám plný, ne, mám plný batok, ti říkám. Tady si to rozmrazíme. Ale mám to tady nerozmrazíme. Dej do skříně. No, já to nemůžu brát sebou už. Dej do skříně.